Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Otto Fabry, designér, inženýr, který mimo jiné tak spolupracoval na designu v Tesla Motors. Ahoj, vítám tě. Ahoj. Mě by zajímalo úplně na začátek, co jsi konkrétně v Tesle dělalo? Co jste tam měl na starosti? Já jsem tam nastoupil, když to byl startup. Doufám, že skoupil to akcie. Znamená, akcie tam taky byly nějaký. A když to bylo to prostě málo lidí, ještě řeknu 500 lidí, tak to se zdá jako hodně, ale na automotive business je to málo. Tesla má třeba teďka kolem 40 tisíc, nebo už přes 40 tisíc lidí, takže nás tam bylo asi 500 a pokoušeli jsme se udělat auto. Takže já občas říkám, že každý dělal všechno a asi nejsem daleko od pravdy. Jak já jsem byl na oddělení designu interiéru, ale opravdu jsme tam museli zastat práci za ostatní oddělení, které v podstatě neexistovaly v té době, a dokonce jsme pracovali na výrobní lince na začátku. Bylo to tam jako samozřejmost. Mm-hmm. A když teďka jdeš třeba do Tesly, jakoby do toho auta, jo, když do něho nastoupíš, tak jsou tam nějaké věci, že si říkáš, ha, to jsem dělal já? jo, Model S a Model X, tak ten interiér jsem poznamenal, i když v poslední době už tam vyměnili hodně věcí, v podstatě to auto nemá nic společného s tím, co to bylo, když jsem tam byl já, když jsme to začali vyrábět, ale pořád vypadá dost podobně. Dokonce některé prvky se dostaly do Modelu 3, ale je to fakt minimálně. Tam na tom začátku bylo důležité nastartovat výrobu, začít ty auta dělat a v podstatě cokoliv, jakýkoliv design, co fungoval, dokázali jsme ho protlačit do výroby, tak se tam dostal a později se to hodně modifikovalo. Mm-hmm. Mě na Tesle, tak já jsem teďka nedávno jel Uberem, který mě vzal Teslou, a já jsem byl trošičku zablbeč. Jo, tady když si dáš ten nejlepší, jako nejvyšší Uber, což jsem si nekupoval já, dámy a pánové, vezl mě jeden kamarád, který si objednává tu nejvyšší třídu Uberu, nevím proč. Ale tak tě svezl Teslou. Tak mě svezl Teslou a já jsem tak do ní... Tak to jsem příjemně překvapený. Proč? No, že v Praze jezdí Uber Tesla, to je super. Je takhle. To se mi líbí. No a já jsem neuměl nastoupit a vystoupit. Ale tak to je normální, tak jsme 100 let byli zvyklí, že se to nikam nevyvíjelo, vypadaly ty auta stejně se otvíraly, stejně se startovaly a asi ty nový budou trošku jiný, ale to je otázka zvyklu. To je, jak když jsi přešel z Nokia v 90. letech na iPhone, tak to asi taky chvilku trvalo. Přesně to mě napadlo. Když jste tam takhle seděli v těch 500 lidech na začátku, tak neměl jsi někdy trošku pocit, jakože vlastně děláte nový iPhone pro auta? V podstatě jo, v podstatě se to dá hodně srovnat, to, co Tesla dělá. Je to takový radikální krok dopředu, je to prostě velká inovace. To, co se ve většině průmyslů, kde ty společnosti mají určitý monopol, jakože auto, ty společnosti si rozparcovaly trh světový a mají vlastně monopol, nepotřebují se ani kam moc vyvíjet a veškerá inovace jde vlastně jenom do zlevnění výroby. Takže se tam vlastně nic moc neděje. Takže to samé bylo, že 90. leta telefony mobilní, to byl Sony Ericsson a Motorola. Nikdo si tenkrát nepředstavoval, že to bude kdy jinak. Prostě měli celý trh rozdělený, rozebraný a to bylo jediné, co se dalo dělat. A pak přišel iPhone a všechno se změnilo, takže určitě no. No, my určitě víme takový ty různé jako vychytávky, co Tesla má, jako autopilota a prostě tak. Ale mě by zajímalo z hlediska jako právě designu a nějaké uživatelské zkušenosti, tak v čem podle tebe je Tesla jako jiná třeba oproti Volkswagenu? Upřímně řečeno, ten design automobilový až na pár výjimek, včetně vlastně Tesly, byl koncipován od začátku tak, aby prodávala vlastně nic tak zajímavého se tam za 100 let nestalo. Měl to určitý vývoj samozřejmě, ale nic překvapivého se tam ani nestalo. Já jsem teďka dostal někde otázku, co je nejhezčí auto teďka na trhu a jsem řekl, že nevím. Já se o auto už ani tak jako moc poslední dobou nezajímám. Takže jsem řekl, nevím. A to bylo ještě před uvedením Cybertrucku na trh. No a
to je třeba takový radikální řez do designu. To je to, co tady vlastně v podstatě nebylo, alespoň ne v sériových autech. Koncepty se objevily, vlastně to v podstatě to navazuje na nějakou tradici nějakých italských designérů 70. let, ale to jsou ty pro mě zajímavý převratný vlastně počiny v designu. No a v Tesla určitě pár najdeš interiéru, je to absolutně zjednodušený, protože to, co dnešní automotiv u spalovacích aut předvádí, kam se to dostalo, já tomu říkám fetišizace negativních prvků. A v podstatě to znamená to, co je na tom spalovacím autě v podstatě negativní. To, co jako, abych chtěl uvedl třeba výfuk, že ho produkuje toxické spaliny a hluk a my ho zdůrazníme, my ho uděláme stříbrný nebo chromovaný a tak dále, zdůrazníme ho a vlastně fetišizujeme tady ty negativní prvky. Mřížka chladiče. Chladič je vlastně něco, co vlastně poukazuje na nějakou neefektivitu toho spalovacího motoru, že 70% té energie se ztratí teplem, že? A my ten chladič fetišizujeme, děláme ho obrovský, chromujeme ho a tak dále. V interiéru to byly zase knoflíky. Čím víc knoflíků, tím víc luxusu. Si dodnes asi myslí automobiloví designéři. No a to ta Tesla svým způsobem tady to převrací trošku. Ale řekl bych, že ten radikální krok teprve v designu tam přijde s tím Cybertruckem. To zase vlastně trošku připomíná ty telefony, že jo, taky dříve telefony, čím víc měli tlačítek a QWERTY klávesnice a tak, že ten vývoj je fakt podobný. No každopádně ty si to už naznačil, když se dneska podíváš na jako různé automobilky a různé značky, tak ty auta jsou vlastně všechny trošičku podobné. A mě by zajímalo, čím to je, že velké automobilky, kromě Tesly, tak nepřijdou s něčím novátorským, protože přece my víme, že oni představují na autosalonech různé koncepty, které vypadají jako futuristicky pěkně, ale nikdy se nedostanou do sériové výroby. Čím to je? Nemají na to odvahu ty tradiční automobilky? Koncepty jsou v podstatě jenom marketing a dnešní automobilky, když to trošku nadnesu, tak v podstatě jejich produkt není to auto, jejich produkt je výroba zaměstnanosti a produkce nějakých odměn pro investory třeba nebo něco takového, ale to není jenom autobolky, to jsou všechny velké firmy, které jsou globální, které mají ten monopol a jsou na úrovni, řekl bych, jako strategických výrobců, že jsou provázány třeba s vládami států a jako v Čechách Škodovka tvoří velkou část zaměstnanosti a velkou část hrubého produktu, tak tady ty firmy se bohužel časem stanou opravdu jenom producentem zaměstnanosti a ty výrobky jakoby ustupují až na druhou kolej, takže ty vedoucí vlastně oddělení v těch velkých firmách jsou marketing a finance a nikoli design nebo engineering. A hele, znamená to, že pokud třeba česká Škodovka, tady potažmo Volkswagen, tak neudělá nějakou zásadní jakoby změnu v koncepci té výroby automobilů, tak dopadnou, já nevím, třeba jako Nokia prostě, že za 10 let třeba už Škodovka nemusí vůbec být? No je to těžký, já nechci, aby to znělo, jako že kritizuju, protože oni jsou opravdu těžké situace, když se žiješ do situace toho, já nevím, ředitel nebo CEO třeba Volkswagenu nebo nějaké velké automobilky, tak si musíš opravdu uvědomit, že ty jsi nainvestoval miliardy euro nebo dolarů do různých výrob motorů a převodovek, to jsou prostě obrovské investice, zaměstnal si tam desítky tisíc lidí, opravdu si provázán už celkem hutně s tím, s tou vládou nebo s tím s fungováním celého toho státu, takže to na tobě i částečně závisí. A samozřejmě investoři chtějí dividendy a teď přijde nějaký hippík z Kalifornie a začne jim říkat, aby to celé zahodili a nainvestovali ještě víc peněz do nějaké výroby baterií nebo něčeho takového. A zároveň je to v době, kdy ty automobilky prostě prodávají. Oni prodávají 80 milionů aut ročně, což je asi 95% veškeré produkce. Takže ten důvod tam spousta lidí taky nevidí. Zatím. Ale je to ta cesta do pekla pro velké firmy. To
to se už několikrát v historii tady to opakovalo. Prostě vyrosteš natolik, že nemáš důvod inovovat a ten produkt už není ten produkt samotný, ale říkám nějaké úplně vedlejší záležitosti. Když jste v té Tesle seděli v těch 500 lidech na začátku, tak tam musela přece být, nebo museli tam být lidé, kteří viděli ten vstup do toho automobilového průmyslu dost negativně, protože když si to vezmeš, tak nových automobilek za posledních pár let jako velkých moc nevzniklo. Ten trh je dost konzervativní, všechny ty automobilky mají historii před 100 lety, že jo? A teďka nějaký maník se rozhodne, že jim chce konkurovat a začne vyrábět auta. Nebyli tam lidi, co si klepali na čelo a říkali, jako, to není možný, to jako nedáte? Já jsem o tom chtěl mluvit později, ale asi se k tomu ještě dostaneme. Já myslím, že ta nejdůležitější věc v každé společnosti, výrobní společnosti jako firmy, ale i společnosti sociální, je nějaký smysl existence, nějaký důvod, proč to děláme, proč tady jsme. A to jsme tam všichni měli, cítili, když třeba tam na začátku ty lidi, co tam přišli, tak byli z velkých automobilek, a každý měl jinou představu, jak by to auto mělo vypadat, každý měl prostě jinou představu, co by se mělo dělat a tak dále. To je takový typický startupový chaos. Ale zase na druhou stranu, co nás spojovalo, tak to byla ta společná myšlenka a tohle zase těm obrovským přerostlým firmám chybí, jako co je myšlenka nebo důvod existence, já nevím, nějaké velké auto, velký, co je to. Co ta filozofie tam vyrábět auta, to už dělají 100 let. No a jaká tam, je filozofie v Tesla Motors? Jaká je myšlenka v Tesla Motors? Jo, promiň, já se to neřekl. Tam je to jednoduchý, tam on řekl, že nám nejde o to prostě dělat auta, my chceme urychlit přechod na zdroje a vlastně využívání energie, které je obnovitelné. Mhm. Čím se dostáváme k některým jako protiargumentům proti elektroautům, protože no, když tady sem tam sedí nějaký host, tak já se ho na elektroauta ptám a nejradši se ptám lidí třeba typu Václav Klaus mladší a podobně, jakoby konzervativní lidé. A oni mi vlastně vždycky opakují takové tři zásadní argumenty, tak je vezmeme postupně. Ten první, co ostatně zazněl od pana Klause, tak bylo, že ta technologie technologie elektroaut není dostatečně daleko, protože jsme ještě nevymysleli, jak můžeš tu baterku natankovat za 5 minut a když prostě jedeš někam dál, než na nákup do nejbližšího Kauflandu, tak potřebuješ mít spalovací auto, který můžeš prostě kdekoliv natankovat. Já vím, no, to jsou takové věci třeba, které tady se třeba už moc neřeší, protože to byla taková hitparáda třeba před 2 rokama. Pak tam bylo něco, že auta elektrický škodí životnímu prostředí, než spalovací a tak dále, ale to přijde časem i jako se to rozšíří na celou, že se tady ty věci vyvrátí, ale víš co, já si nemyslím, že konzervativní lidi mají v popisu práce, jestli to tak můžu říct. Oni mají docela důležitý úkol v té naší společnosti, protože zase ty liberální lidi, jako jsem třeba já, tak přichází furt s novými nápady a furt něco chtěli měnit a ono, když se na to podíváš, tak 9 z 10 nápadů je hloupost a spíš by uškodili, takže proto tady máme ty konzervativní lidi, aby nás krotili a já myslím, že to, co si myslím, že tam musí být, je diskuze. Nejhorší je, když ty tábory se polarizují hodně, není to takový ty stupně šedí, ale je to černá a bílá a mají takové hruce na uších a ještě dělají takový to blá, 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 aby neslyšeli toho druhého. Ale jinak si myslím, že to prostředí je zdravý, takhle to částečně polarizovaný, jaký máme a já celkem věřím, že nové technologie se musí se prosadit ve společnosti, musí se prosadit na trhu. Komplikuje jim to ta situace, že vlády rádi regulují a vlastně dneska jsme v situaci, kdy ty vlády jednak podporují třeba ropný průmysl nebo automobilový průmysl nějakými dotacemi a tak dále a teď začaly podporovat i elektroauta, nějaké ty obnovitelné zdroje a tak dále, takže oni dotují všechny
čímž mají nějakou takovou kontrolu nad tím a v podstatě neexistuje ta přirozená soutěž, která by jako mohla vybrat toho vítěze, toho lepšího. Takže tohle si myslím, že je spíš ten zásadní problém. To, že konzervativci budou říkat ne novinkám a novým technologiím a převratným nějakým novým myšlenkám, to je přirozený samozřejmě a je to tak dobře. A ty zase kreativní, možná liberálové, musí zase přesvědčit, že oni mají pravdu, ale říkám, ta komunikace je tam důležitá a nějaký ten volný trh, který umožní těm technologiím soutěžit. Díky za to, jak jsi to teďka řekl, protože jsi to řekl moc pěkně a je pravda, že i na tom Titaniku měl být někdo, kdo řekl, pojďme trošku zpomalit. Takže s tím naprostý souhlas. Každopádně vlastně zpátky k té otázce čistě jako technologicky. Je pravdou, že technologie elektroaut ještě nemá vyřešené dálkové jízdy a jaksi tankování za pochodu? Ale já nevím, asi kdyby se zeptal kohokoliv, kdo tím nějakou další dobu jezdil, nebo má Teslu, nebo má elektrický auto, já jezdím už elektrickými autama 9 let, no 8 let řekněme, mám už druhý elektrický auto vlastním, v životě jsem neměl problém, tomu se říká, to má nějaký název tady, to teď se nespoňuje na to takový anglický slovíčko, to takový strach z nedojetí nebo něco takového. To existuje. Říkám, to jsme vyvraceli. No, range anxiety, myslím, se tomu říká anglicky. A to tady existovalo tak prvních možná 3, 4, 5 let, ale teď nevím, že by o tom někdo ještě mluvil. Jako, mně to přijde jako úplně, jako, že to už je pase. Jako, no ale že, počkej, tak... Tesla má dojezd asi 700 km, plus tady máme všude supercharger, kde si to natankuje za 15-20 minut. Mně to jako, přijde jako argument před včerejšího dne, ale... Říkám, konzervativci to mají za úkol tady to. No a dobře, a pro lidi, kteří úplně třeba se v tom nevyznají, v těch technologiích, tak jako, jak to je, ty jedeš, dochází ti prostě baterka a na tom autě. No. A co to znamená? To znamená, že ty musíš někde jít zazvonit někomu jako na dveře a zeptat se, hele, nemůžu si tady půjčit od vás jako zásuvku, já si potřebuji. Já mám, moje zkušenost je asi taková, že darmo mluvit, darmo vysvětlovat, je to jako když popisuješ slepýmu barvy. Opravdu mám kamarády tady v Americe, který vlastní osmiválce a dali by za něj život a v životě nechtěli o elektrickém autě slyšet a pak se třeba jednou svezli a třeba to hned nepřiznali, ale po čase museli přiznat, že se jim to líbí a třeba si elektrický auto koupil. A vlastně skoro každý, kdo se s tím svezl, tak si to koupí, protože to je ve všech směrech prostě úplně o level jinde než spalovací auto. To spalovací auto už z principu té technologie nemá šanci se na ten level dostat. Já ti teda odpovím, když jinak nedáš. Já mám Model 3, ten má dojezd asi 300 mil, což já nevím, 400 kilometrů, něco takového. Já to dobím to máš jak telefon, přes den to používáš, večer to dáš na nabíječku. Když máš elektrické auto, tak a pak sedneš třeba do spalovacího, tak první, co tě začne štvát, že musíš točit klíčkem a tak podobně, a pak tě začne štvát, že musíš jezdit na benzínku. A pak tě ještě začnou štvát další věci, které nemusíš dát s elektrickým autem. Takže to dobíjení je tam, vůbec na to nemyslíš, vůbec tě to nezajímá v podstatě. Přijedeš domů, strčíš to do zásuvky a ráno zase jezdíš. Když jedeš na další trasu, říkám, má to obrovský dojezd, po těch 400 modelech má třeba dojezd 400 mil, takže to je ještě více nějakých 600 kilometrů. Po těch 400-500 kilometrech, jako když nezastavíš a nedáš si pauzu, tak děláš něco špatně jako řidič. A tady máme síť superchargerů, která je i v Evropě a v Ázii, a ta síť superchargerů je schopná, já myslím, že teď ty poslední nabíjejí asi 1000 mil za hodinu nebo přes 1000 mil za hodinu, to znamená, když potřebuješ zase dobít nějakých těch 300-400 mil, co ti ještě zbývá dojet, tak to dobíjí za pár minut. V podstatě to funguje tak, že zastavíš, dojdeš si do Starbucksu na kafe, než se vrátíš, takže to nabití a můžeš jet. Jasně.
A jo, to mě to zajímalo, co jako člověk dělá, když se to nabíjí, a tak předpokládám, že jsou tam různý občerstvení a restaurace, kam ty si prostě zajdeš na snack, na sváču a... Ani nemusíš, protože v Tesle máš obrovskou obrazovku a můžeš si tam koukat na co chceš, nebo si tam koukat na Netflix, na YouTube, jsou tam počítačové hry, děti tam můžou hrát, můžeš tam připojit ty kontrolery z PlayStation, můžou hrát hry. Říkám, je to mě už tady ty věci nějak nenapadnou, protože je beru jako samozřejmost, víš, ale když třeba posadím ty lidi, kteří s tím ještě nikdy nejeli poprvé, tak objevují tady ty věci, které pro mě jsou jako samozřejmost a které pak, když já třeba, nedej bože, se dostanu do spalovacího auta někde, tak mi je obrovsky chybí. Jo. A to je ale zajímavý point, to je vlastně nějaký funkční design, kdy Tesla do toho auta dává i ten entertainment, což mně přijde hodně zajímavé i do budoucna, protože jsem slyšel o tom, že prý údajně, tak by nějaké eventuální taxíky Tesly, které budou jezdit sami, by vlastně mohly být živené právě z prodeje těch filmů, třeba právě v tom autě. Jinými slovy, Ale ty si já zaplatíš už v film. podstatě teďka ne... No jasně, no. Já už v podstatě teďka neřídím. Řídím tak možná 10, 5, 10% z celé cesty kamkoliv v podstatě. Ten autopilot už je na té úrovni, že zastavuje na červený, zastavuje na... Jediný, co nedělá, že net zatím nezatáčí na křižovatce. To je jediný, co nedělá. Jinak to jede samo, předjíždí to samo, zjíždí, najíždí na dálnici samo, takže já se tam v podstatě nudím, ještě je to beta verze, takže je třeba to kontrolovat, ale není to jako, jestli máš adaptivní tempomat třeba v autě nebo něco takového, tak asi víš, kolik ti to ušetří nervů, kolik ti to ušetří energie při dlouhé cestě třeba. Tak No tady to jako, je adaptivní tempomat na druhou, na ale... třetí, že ti to ušetří ještě víc energie. Pořád koukáš ven, pořád, ale máš víc času koukat na ty, jako sledovat, jestli se neblíží nějaká nebezpečná situace. Nemusíš se soustředit na cestu, nemusíš se soustředit na to, aby si držel auto v pruhu a tak podobně. Ten autopilot je 10, máš 10x menší šanci, aby ses dostal do autonehody, takže já už říkám, že kdo nemá testu s autopilotem, tak ten asi nemá rád svoji rodinu. To, Tak, ale okay. to, co říkáš ty, to je strašně zajímavá otázka. To je v podstatě to, co nám přinese ta autonomie, ta úplná autonomie, když už to auto nebude mít ani volant a bude to jezdit samo. A já všude říkám, že nevíme, že tam těch možností je strašná spousta a je to opravdu, jak když přišel internet. Jako my jsme nevěděli, že bude Facebook ty další Twitter a podobně, to nikdo netušil. A takhle stejně netušíme, co to přinese. Ty možnosti na biznis tam budou asi tak stejně velký, jako jsou teďka, nebo jako byly v 90. letech na internetu. Prostě jsme věděli, že to má obrovský potenciál, ale teprve jsme nacházeli cesty, jak to využít. Možná by někdo řekl, že tenhle ten potenciál tak zastaví právě další argument, který často slýchávám. A to je to, že když elektroauto chytne, tak nejde uhasit. A jsou tam strašné problémy. No, to je zase ta hitparáda. To opravdu, to už tady odeznělo tak zhruba před rokem, tady ty věci. Jako zase je to blud, zase je to nesmysl, úplně stejný nesmysl, jako že spalovací auta jsou produkují méně spalin než Tomu elektrická, se neboj, protože to tady mám jako třetí věc, to kterou má se... elektra. Taky to tam máš na No listu. jasně, já jsem No, vybral ale tak to topovky. je hitparáda. Já tam, z toho si tady už dělají spíš jako srandu. Jako chceš nějaký protiargument proti tomu hoření? No, jako, jestli tě můžu poprosit. Musím to říkat. Ano. No, tak se podívej na statistiky. Tady Google a co hoří víc, jestli spalovací auto nebo A elektrický. my jsme To je se tě... jednoduché. My Já jsme si tě netvrdím, že to pozvali tak je. dneska, Je aby to jsme to asi nemuseli googlovat, jo, takže... tak. Rozumím. Hele, nevím to číslo, jestli je to 10x nebo 100x ty elektrický, něco takový. Prostě je to nesmysl. Jakože ve výsledku ta bezpečnost není jako nižší kvůli tomuhle tomu. Tak elektrický auta hoří několikanásobně méně často než spalovací. Jo, takhle. Dokonce na Twitteru, protože tohle to bylo takový média hodně, protože média rádi negativní zprávy a no, to je takový clickbait, na tom se vydělává, tak hodně se v médiích objevovalo, že někde jako chytla Tesla, tak jednou za půl roku, tak to tam dali, jakože Tesla shořela, akcie šly o 5% dolů a teď už naopak se objevují takový jakoby vtipný obrázky. Já jsem dokonce viděl jeden, že takhle auto hoří spalovací v pozadí a kolem projíždí Tesla
a potom byl nějaký takový text, něco, že si z toho dělali srandu, že právě z těch médií a tak dále. No, tak já nevím, co bych ještě k tomu rozumím. No ještě když to chytne, nedej bože, což se fakt stává minimálně, teď už skoro vůbec, u modelu 3 se to snad ještě ani nestalo, tak ono to, než to začne, to spalovací auto to ti blafne, hned to hoří a ten, ta Tesla tam má prostě pojistky a ventilaci a tak dále, takže to trvá spoustu minut. Nejdřív to kouří, on to tam má takový, odvádí to z té baterky, ten kouř, v pohodě si vystoupíš, v pohodě si mi dáš rodinu, v pohodě si mi dáš všechny kufry a asi tak za hodinu, když nepřijedou hasiči, tak to možná, ale říkám, Model 3 už snad vůbec a ty nový XKSka taky ne. Je to o tom, že ta technologie se nějak vyvíjela, ale i ty první elektrické auta měly daleko menší frekvenci těch požárů než spalovací. No a jdeme teda na tady poslední argument Hutnej, s kterým ale já BTV částečně souhlasím, tak teďka pozor, jo. Elektroauta nejsou tak ekologické, jak se třeba Elon Musk snaží tvářit. Respektive... Elon Musk se vůbec nesnaží tvářit, že jsou ekologický. Jako tam vůbec nic takového nebylo nikdy. Když jsi říkal, že myšlenka v Tesle, to... tak je právě jako myšlenka zložená životní prostředí. Ne, byl přechod na obnovitelný zdroj energie a na začátku, když jsme měli Model S, tak šlo to udělat prostě nejlepší auto na trhu, takže z toho vyšlo automaticky elektrický. Tam to jinak nejde udělat. Takže záleží na tom, co si představuješ pod tím pojmem ekologie. Ekologie nauka o prostředí nebo něco takového. No, to... Ale jo, tady ta... Ono se objevila nějaká studie, kterou nakonec ukázalo, že sponzorovali nějaký oleáři nebo něco takového, kde říkali, že pokud... něco, že ve Spojených státech je spousta hnědouhelných elektráren nebo uhelných elektráren obecně a byl tam nějaký argument, že to je... že to vyprodukuje víc CO2 než spalovací motory za stejný jakoby úsek energie, což je nesmysl, zase může si vygooglovat efektivitu elektráren, efektivitu spalovacího motoru a další věc je, že ty protiopatření ekologické u těch elektráren, u těch nejšpinavějších se dají, protože je to barák geostatický, takže tam se na to dá aplikovat. Ne, že bych byl nějaký zastánce hnědouhelných elektráren, ale i ta nejhorší hnědouhelná elektrárna má daleko větší efektivitu než spalovací motor. A dají se na ní aplikovat prostě technologie, které sníží vlastně ten ekologický dopad. No a taky ještě mě napadá, že CO2 je vlastně jenom jeden z těch problémů. Druhý z těch problémů je, že nám tady na planetě umírá nějakých 7 milionů lidí ročně v důsledku vlastně znečištění ovzduší a jestli se všim, tak ty elektrárny většinou nejsou uprostřed města a ty auta bohužel teda jo. No. Mm-hmm. A myslíš tím ten problém jakoby lokálních emisí, se tomu říká, ne? Pokud se nepletu. Jak tak se to nazývá? No, z výfuku vychází toxický plně stále, když máme už katalyzátor a tak dále, je na to super test, když se neskoušíte to, když se zavřeš do garáže a nemusíš ani utěsňovat příliš okna a dveře a pustíš auto, tak tam dlouho nepřijdeš. A když si vezme, že ve městě jezdí 10 000 a 100 000 lidí generátorů toxických plynů. Že vlastně to co říkají... Teď se to celkem prokázalo, když byl ten provoz menší, tak... Takže to co říkají právě někteří odpůrci, že i to elektroauto má někde výfuk a ten výfuk je vlastně v elektrárně, tak z toho, jak jste to teďka popsal, tak to vlastně jako není nevýhoda. No, když máš nějaký statický zdroj energie, tak se tam na to dá velice dobře aplikovat nějaký protiopatření. Když je to, samozřejmě ideální je, a Tesla na tom pracuje, jestli jsi si udělal domácí kolo, tak Tesla vyvíjí hodně do energetiky a aplikuje baterie a solární panely a má takovou strategii na to zajímavou. O tom se můžeme taky pobavit. Takže ideální je, ty si vlastně od Tesla můžeš koupit celý balík, můžeš si koupit solární střechu s bateriema, takže tam nemusíš se bát, když nesvítí sluníčko, co bude, protože on to nabíjí battery pack, když to sluníčko svítí a z toho si můžeš nabíjet to auto, takže v podstatě máš uzavřený okruh, nejsi závislý na síti. Naopak, pokud děláš
víc energie, tak může to ty sítě dodávat a tak dále. Takže řešení na to Tesla nabízí a opravdu se snaží dostat ty myšlence přechodu na obnovitelné zdroje energie, ale já diskutuju ten nejvlastně horší case, ten nejnegativnější případ, kdy opravdu ty uhelné elektrárny stále existují, když ty nejmodernější až na to CO2, tak jsou relativně ekologické. A i v tomhle nejhorším případě to je pořád, to není pravda, no, co jsi říkal. Mm-hmm. No a mám tady takový příklad. Hele, já prostě se rozhodnu, že chci být, jako, že chci chránit životní prostředí, jo, trošičku chci tuhle tu ekologii jako podpořit. A tak co udělám, tak to je to, že prostě půjdu a koupím si novou Teslu a tady starou Fabii tak někam jako prodám. A v tu chvíli ale tak přichází ten argument toho, že vlastně u těch elektroaut ta výroba tak je na spotřebu CO2 vlastně největší. A zeptám se jinak. Máš celý hitlist, co už neletí, že to jsou takový hitovky DJ Bobo 90. let. Hele, jsme v České republice, beru argumenty, co to se tady říkají. A no prostě, že člověk někdy, když chce být ekologický, tak nedává smysl jako kupovat si nový auto jenom kvůli tomu, že je možná lepší jako ještě 10 let jezdit v tom starým, protože ta výroba je vlastně jako na tom nejdražší. Ale ne, vůbec nemusíš, dělej si, co chceš. Já nejsem prodavač vysavačů ani elektrických, dělej si, co chceš, kup si třeba koně a jezdí na koni. Jako, opravdu, já nevěřím v nějaké přesvědčování lidí, aby si koupili, nebo dokonce zakazování, jak to Evropa ráda dělá, že něco zakáže a myslí, že tím vyřeší problém. Já si opravdu myslím, že je třeba tomu nechat co nejvolnější trh a ta technologie je prostě tak dobrá, že se prosadí a vůbec tě nemusí zajímat ekologie. To s tím skoro nemá nic společného. Ta technologie je prostě daleko lepší než jakákoliv jiná, kterou v současné době disponujeme, takže nabízí ti prostě věci, které ty ostatní věci nenabízí. Jestli když to nechceš používat, můžeš pořád používat tu Nokia s těmi čudlíkama. Já nemyslím, že by tě někdo měl bránit. Co si o tom myslí o osobnosti Elona Muska? Setkal se s ním někdy osobně? Tak pracovali jsme spolu, hodně jsme se potkávali na mítincích. Jo, na management někdy křičelo. Kdy podle tebe tak budeme mít všichni samořídící auta? Zmizí úplně parkoviště a auta v ulicích za parkování zmizí úplně, protože dneska využíváš auto v průměru tak hodinu denně. Proč si myslíš, že ta budoucnost není ve vodíkových autech? Jaký máš názor na technologickou singularitu? Jednoho krásného dne nastane singularita, tak to bude otázka podle mě milisekund nebo mikrosekund.